klienti si objednali wafle. Jdeme dělat wafle. Do džbánku jsem si dala vodu. Osolila jsem ji jenom trochu, jemně, opatrně. Teď přidám mouku. Já dávám polohrubou. Zatím raz, dva, tři, čtyři, pět, šest lžic mouky. Jdeme kvedlat. Ještě to tam proberu vidličkou, ono se to tam usazuje. Tak, aby to bylo všechno. To je pořád řídky, tak přidáme. Raz, dva, tři, jestli dobře počítám, je to dohromady 9. To je to ono. Potřebujeme takové palačinkové těsto, ale trochu hustější. Na palačinky potřebujeme řidší, aby byly tenoučkatý na pánvi. A tady na ty wafle potřebuju palačinkové těsto trochu hustější. Nechám si tu mouku zatím po ruce. Je, než já vyndám jeden hloupej muž. Ach jo. Vyklepnu do toho jedno vajíčko. Některé ty vajíčka mají z kořápku tak houževnatou, bytelnou. A některý mi křupnou v ruce raz, dva. Ani nemusím žádnou sílu vynakládat. Tak, rozkvedláme to vajíčko. Máme připravené těstíčko na wafle. Zapnu vaflovač. Nechám ho pořádně rozehřát. A průběžně musím pořád kvedlat s tím těstíčkem, protože ta mouka se ráda usazuje. Připravila jsem si talíře pro všechny. Tady na ten talíř budu ty wafle odkládat. A tady na ty talíře potom jim je budu zdobit.
Joj. Připravila jsem si trochu oleje a štěteček, abych si ten vaflovač trošku namastila malinko. No už to začíná cvakat. Už to začíná cvakat. Trochu těsta nalejeme. A zavřeme. Připravím si granko, tím budu ty vafle sypat. Lžičku. Dám si chňapku. Ještě chvilku.
vafle hotová. Nalejeme další. A pečeme další. A takhle pořád dokola, dokud budeme mít nějaké těsto. Tak, lidé dobří. Kopeček vaflí je hotov, ještě jedna se dodělává v tom vaflovači a my jdeme dělat vafličky. Musím si to tady nějak zorganizovat. Tak, na každý talíř si dám jednu vafli. Každou tu vafli nastříhám na srdíčka. Tak, jedny srdíčka. Druhý srdíčka. Připravila jsem si nutelu, někdo může mazat máslem. Naši mají rádi nutelu, budeme mazat nutelou. Jeden talíř. Druhý talíř. Se podívám na tu poslední vafli. No, ta je z nich největší. Ještě ji musíme dopect, ještě není dopečená. Máme šlehačkovou bombu, pořádně zaštěrchat. Nejdřív do hrnečku, ty první cákají moc. Tak, jdeme zdobit šlehačkou.
Tak. A poslední krok. Granko. Tak. Máme první dva talíře našich waflí. Dobrou chuť.